tak odplul ten první den zmáčený krví. Ani pouťou panenku nezanechal, že dávu si byla a zůstáváš dál. Mají zájem se naučit ples pomlásky, můžou sem přijít krát. I tam jsou předsálí, tam jsem viděl nějaký pruty. A tady naši odborníci, ještě přijde jeden odborník, vás tady naučí, jak se to dělá ze dvou, ze čtyř, z šesti, z osmi, z dvanácti, z šestnácti, dva, třiceti. Oni umí všechno prostě. Co si řeknete, vám udělají. A my tady budeme jakože chvilkama hrát. Pokud už nikdo nepřijde, tak možná tu vypneme a půjdeme tak vám dolů, protože to bude asi lepší komory, než tady. Pět na zem je všechno tak nejví, ta zem je bázem, ta zem je bázem, od Kalifornie, od New Yorka je, tak může zvolit. Jo, ta zem je všechno tak nejví, jo, ta zem je všechno tak nejví. Děkujeme, že jsme naši tady. Čau. My jsme ještě ukázali. Pro vás ženský, tím se jí čerství a vy jste byli plodní.